Tak já si myslím, že jsme odehráli dobrý zápas, ukázali nám, že máme nějaké slabiny, že jsme silní, tak já si myslím, že jsme připraveni na novou sezónu. No, já myslím, že kluci dobře bránili, že oni to moc neměli. Spíš si musíme povídat ty rohy, tak by neměli zakončovat a dostala se do šancí, ale jinak si myslím, že to moc neměli. Jo, tak já nevím, jsem to škrtal nebo ne, to bylo taky rychlý, že jsem akorát vedl ruce a najednou to bylo za mnou, no, takže dobrá vcela, ale jak říkám, my musíme se vyvarovat do takovýchhle maličkostí a nepouštět se do takových zbytečných střeleckých pozic. Jo, tak já jsem něco měl, ale to už je doufám, takhle půjde, doufám, že to je v pohodě a teď už se chystáme se všichni kompletně na příští týden. Jo, tak já víceméně jsem tam jako začínal, když neberu, vlastně jsem začínal v Lučině s druhou ligou, pak jsem vlastně jakoby tam střídal našeho vlastně trenéra Golmanu Lidka, takže si na to pamatuju a to se ještě tam hrálo jakoby v lese, no a bylo to tam fajn, asi nějaký lidi tam poznám.